Teprve události roku 1968 citelně poznamenaly také historickou budovu Národního muzea. Už vlastně první den okupace vjela vojska Varšavského paktu na Václavské náměstí a zcela bez jakéhokoliv důvodu nesmyslně začaly vlastně odstřelovat budovu Národního muzea. Ty srpnové události budou ještě připomenuty na historické budově, kde v průčelí u vstupu do historické budovy bude osazená pamětní deska, na které bude odstřelování budovy Národního muzea připomenuto. Takže teďka jsme u sloupů ve středové části pod Atikou, které byly v podstatě po střelbě z 68. roku poškozený nejvíc. Veškeré střely, veškeré prostě nárazy do kamenných částí byly vyspravený. Byly vyspravený takhle s těma kamennými plombama, těma filunkama a byly přiznaný, byly viditelný, de facto byly světlý. Což jsme se rozhodli v podstatě, že oni budou viditelný pořád, zůstanou viditelný, ale nebude to tak markantní a nebude to tak jako razantní optický zásah vlastně pro pozorovatele, pro kterého se to vlastně dělá. Tady bylo rozhodnuto na začátku, že by se měli nechat rozstřílený dva sloupy, což jsme se domluvili potom, že by bylo příliš razantní zásah vlastně do estetiky budovy, protože přicházela velká změna, kdy původní dispozice tohohle z toho domu byla čistá, kamenná, světlá. Až někdy v pozdějších rekonstrukcích přišlo k tomu, že sloupy byly natřený na černo. My jsme přistoupili k tomu, že v podstatě se podařilo vyčistit ty sloupy do skoro původního stavu. Vyspravované veškeré tyhle ty části samozřejmě jsou viditelné, jsou roztroušené po celé budově, jsou na architrávu, jsou na atice, jsou na sochách, jsou na sloupech. Dohodli jsme se, že na sochách se potlačí celý tenhle ten estetický ruch a nechá se v podstatě viditelný na částech architektury, která je v podstatě římsa, sloupy, které jsou po celé ploše a části některých zadních pohledů.